Ich bin Gangster aus Torrento in Italia. Willkommen, my ladies, in Republika Czeka. Come here und spiel mit mir. Madonna mia. Madonna mia! Montagna grossa! Wie down! Down! Schuf! Schuf, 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 schuf! Mit this und this! Schuf, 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 schuf! Viva la Alberto Tomba! Viva la Alberto Tomba! Schuf, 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 schuf! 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 Spiel mit mir! Jaký nejbližší 4 Alberto Tomba, nebo jezdí všechny závody na Alberto Tomba? Já jinýho neznám. Hermann Mayer. Tak se řekne dobrý den německý. Guten Tag. Guten Tag. Ich bin Hermann Mayer. In Torrento in Italia. 20 Meter aus ocean. Yeah. And we are here with my friends. Yeah. And we have ski, and we are going up, and after it we are going down by snow. Shuk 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 shuk. Yeah, if you like skiing too, like we are very, you have to go here and love us together in snow, all time, my lady. Tam zapaření jezdila s klama asi, ty vole. Tak máme tady závodníka Kocoura, který právě dojel z 3500 metrů do takřka 2500. A to jsem neviděl na cestu vůbec. Kocoura, já jsem viděl, že v první třetině se jasně prokázala dominance tvojí levý nohy v těch kloboucích, že máš v sezóně 2.15, 2.16 dobře natrénováno. Ano. Potom v té střední části na tom hupu si trošku zaváhal. Ano. V jeden moment to skoro vypadalo, že vylítneš mimo trať. S tím mám častý problém. Ale na poslední chvíli si zabral tou pravou a pořádně jsi to urval. Po hraně do levotočivý zatáčky. Ale ta spodní část, už ke konci v té cílové rovince, tam to vypadalo jako, že ztrácíš motivaci v této části. Ačkoliv za celou cestu tě nepředjel ani jeden lyžař. Ano, on tam nám nikdo nejel. Mohl bys nám trošku osvětlit, jak se cítil při té jízdě? Bílo. Stojím a nestojím a jedu. A najednou z ničeho nic stojím. Zhruba takový jsem tam měl pocit. A ve spodní části na tebe Jakub už dotahoval, cítil si ho za zádama. Dýchal mi na záda, ano. A stejně to vypadalo, jako kdybys už to trošku vzdal? Já jsem vůbec neviděl, že už jsem na konci. Takže jsem to chtěl pustit, ale už jsem byl na konci a pustil jsem to pozdě. Takže jsem musel píchat potom. Jo. A jak to vidíš do druhého kola, protože samozřejmě se sčítají 2 časy v závodech, jezdí se dvoukolově a v druhém kole to
vidíš silově jak? Jako rozvrhnul si síly? Nebo jsi to všechno investoval do té první jízdy, kdy trať byla upravená? A hlavně si uprostřed sjezdovky ve Vánici nesundám brejle. Ono to potom má poměrně značný vliv na zbytek jízdy. Protože pak opravdu člověk nevidí ale vůbec nic. A musím říct, že vzhledem k tomu, že hned vedle sjezdovky je poměrně solidní rokle, kam jsem měl už 2krát namířeno, bych nerad, abych využil svoje 2 cestovní pojištění. Protože by nemusela stačit. Přece jenom nejsem úplně raška. A skočky jsem si nechal doma, takže je to lepší teď. Teď si tam nenadejchat hlavně. Dobře, tak uvidíme, jak se povedeš v druhém kole, fandíme ti a přejeme šťastnou cestu až dolů. Viva la Alberto Tomba! Il Gato. Zhruba takhle vidějí slepí lidi, tyhle, jak teď vidím. Tak to jsem přehlídala. Tak tohle bude zajímavý. Tak start z brány do 3. kola, respektive do 1. kola Super G nebyl úplně šťastný. Brusero grosso. Tady končí legrace a nevidím, kde je dole a kde je nahoře. Tak si plivni. Plivni si, kam to poteče, tam je dolů. Já fakt nevidím ale louter nic. Ty vole, jsem se pěkný. Tak kocoure musíme říct jako diváci, částečně aktéři, že si v druhém kole dost překvapil. Už samotný vstup do závodu z hrany 3000 metrů byl odvážný, velice odvážný. V první části bylo potřeba vyzkoušet hrany až na jejich samotnou hranu. Sníh je měkký. tak, Bohu díky. v první části trati bylo vidět, že si investoval síly ušetřené z prvního kola. I když ke konci té první třetiny tam to vypadalo na takový menší pád, ale nakonec si to bylo zalehnutí. Víceméně ustál s bravurou. Žádná tragédie. Trošku jako si šlápnul do toho oblouku, pořádně si ho projel. Až Nicméně závodní technikou. V té střední části tam bylo vidět, že si trošku nezaváhal, ale šetřil síly, protože se s největší vervou samozřejmě pustil do finálního hangu. kde závistivý závodník, který mi dýchal na temeno, nevydržel s nervy a tak nějak do mě trošku drcnul. No, trošku drcnul. Já bych to úplně tak nezjemňoval, byl to náraz plné rychlosti v nejzaší části oblouku, kdy v podstatě přetížení dosahuje největších hodnot. Jak se cítil při té ráně? To musela s tebou značně otřást a potom celý ten finish toho závodu už musel být tím poznamenaný. No, vzhledem k tomu, že jsem to pak musel v podstatě vyšlapat, tak jediný, co mě při tom pádu proběhlo hlavou, bylo ne, já pro tu lyži zpátky jít nechci. No, šel jsem, no. A zase jsem nic neviděl, přátelé, jo. Pokud brýle, tak nějaký, co dobře odvětrávají. Protože když závodíte jako Alberto Tomba, tak se dost potíte. A pak prd vidíte. A pak se střetáváte se svými skoro soupeři. Takže
děvčata. Tak slalomovou část letošní etapy máme za sebou. Jak se těšíš na super obří slalom? Bude super obří slalom, to je jako, že se nebrzdí vůbec. No, je to trošku ostřejší. No, tak si mě pořádně zapamatujte, jestli jdeme super obří slalom. Protože pak budu asi v sádře celý. No ne, já si věřím, pokud si nezadýchám hledí, já myslím, že budu zase první, no. Tak, uvidíme. Jestli se na svalu nenajde nějaký závistivec a nebudu muset zkoušet kvalitu sněhu zase. Já ti děkuji za rozhovor. Já taky děkuji a přeju hodně toho fotbalového štěstíčka. Kocoure, Super G proběhlo, podmínky, počasí se výrazně zhoršilo na tu poslední jízdu. Ano, chybí mi do výbavy slepecký pes. To bílá byla. No nic vidět. Co jde dělat? Se jde vyprášit. No a jak hodnotíš celý průběh toho závodu? Super. Přece jenom startovat ve 3000 metrech, když do standardních okolností jenom sedíš na židli, není na plíce Marlboro Mana úplně normální. Jsem rád, že pro tebe, že díky tomu budeš mít na lyžák dostatek instruktážních videí, díky kterým budeš moct studentům v lyžařské škole vysvětlit tudy ne, přátelé. V příkladu je dobrý mít sebou dvoje brejle, když zjistíte, že se vám zapařou uprostřed mezi sklama. To klíma. Kocoure ale bude odměna, jako samozřejmě za takhle brilantně zvládnutý závod, teď přijde špricík. Špricík. Minimálně špricík, možná i nějaká gemíze supe. Gemíze supe, já dám keše. Tak řekni, stálo to za to, ne? Stálo to za to, abych si to dal znovu, akorát není nic vidět. Ale teď jsem viděl záchranáře nějaký, tak si říkám, jestli to neskusit.